Kobe, máte za sebou nepovedený zápas z Plzní. Asi tady o mnohem rozhodl ten špatný vstup do utkání. To je stěžení. Nemůžeme mít takovýhle vstup do utkání a kor s takovýmhle týmem. Takže tam se zlomil zápas, samozřejmě ze stavu 3-1 jsme se trošku nadechli, ale furt jsme táhli za ten kratší konec. Před zápasem byla řeč o tom, že je strašně důležité pohlídat největší hvězdu plzeňského týmu, Milana Gulaše. To se nepovedlo. To se nepovedlo, on hned v prvním střídání dal gola. Samozřejmě na tohle se nemůžeme vymlouvat, mělo nás to naopak ještě víc semknout a držet při spolu a držet se toho herního plánu, který jsme měli, ale bohužel se nám to rozsypalo úplně. Místo toho, aby Hradec dokázal odpovědět, tak přišly další dva góly. Asi strašně těžké proti Plzni se dostávat ze skóre 0-3. Samozřejmě v Plzni je kvalitní tým, který dupe celých 60 minut a stahovat manko 3-0 je hrozně těžký. A jak jsem říkal, nic nebylo ztracený za stavu 3-1, měli jsme tam nějaké tutovky, které jsme měli proměnit a ten zápas by vypadal jinak, ale bohužel pak jim to tam zase napadalo, odskočili na 5-1 a bylo po zápase. Kelly Klíma, Láďa Růžička, Jordi Peret byli úplně sami před hostujícím brankářem. Čím to je, že to prostě nepromění? Může to být psychika? Těžko říct, já těm klukům do hlavy nevidím, nevím, v jakém jsou jakoby rozpoložení oni sami psychicky. Samozřejmě všechno se odvíjí od psychiky, to je vlastně 70 nebo 80% výkonu dělá psychika. Když si nevěříš, tak ti to tam prostě nepadá. Byly tam i individuální chyby, i v obraném pásmu, především v té druhé polovině zápasu, kdy jste asi chtěli udělat co nejvíc, abyste to otočili a hnali se do útoku. Ta Plzeň to umí potrestat. Je to tým, který to vezme, hraje jednoduše, vyčipuje to ven a valí 2-1, 3-1. Tam si dobře vybavu toho čtvrtého nebo pátého gólu, je dokonce 4-2, jo, takže to oni umí potrestat. Hradci se nedaří porážet týmy ze špičky tabulky. Asi o tom víte. Víme o tom samozřejmě. Porazili jsme z těch silnějších vlastně jenom Liberec, ale ten taky není úplně nahoře. A říkám, musíme se připravovat na ty zápasy 100% mentálně, být připravený zarputí, každý musí dělat to, co má a potom můžeme být úspěšní. Samozřejmě, jakmile vypadne jeden článek, tak se to začne bortit a bourat, takže musíme si v tomhle s tomu pomoct a odrazit se. Došlo vůbec k nějakému trošku hecování mezi tebou a tvými bývalými spoluhráči, když se to skoro vyvíjelo tak jednoznačně? Tak během zápasu tam není prostor vůbec žádný. Já se nekoukám na to, jestli jsem minulý rok tam hrál nebo nehrál. Snažím se dělat svoji práci takovou, jakou dělám a aby byla přínosná pro tým hlavně. A teď radši vypnout telefon po zápase. Samozřejmě. Teďka rychle na to zapomenout. Nejlepší je se ponaučit z těch chyb, které tam byly, aby se příště neopakovaly a jít do dalšího zápasu s čistou hlavou a udělat všechno pro to, aby jsme vítězili za 3 body. Bobby, díky a věřme, že ten příští týden nastartujete lépe. Děkuju moc. Děkujeme našim partnerům za neustálou podporu.